Čau lidi, já jsem Prof a já vás vítám u survival hry Rust, která je pořád ještě v alfě, no. Tak jo, hele, najdeme si určitě nějaký server, uvažoval jsem o tom, že najdu nějaký oficiální, protože tam je největší pravděpodobnost, že tam bude nejvíc lidí. Tady je třeba 71, oh shit. Tak jo, vybereme si třeba a dáme Amsterdam jedničku, ten vypadá takovej 50, takže tam bychom mohli klidně i někoho potkat a ubít ho kamenem. No, tím se nám načítá, nebo spíše generuje mapa, tak chvíli budeme muset počkat. Tak jo. Oh, shit. Někdo tady střílí. Právě jsem slyšel střelbu. A začínáme v noci, takže... Shit. Se probudíme. A... Vidíte to? Člověk hned začne a hned vidí prostě borce z pochodní. Myslíte na to, na co já? Půjdem ho zabít. Pravděpodobně teď ují skoro neuvidíte. A to se vám moc omlouvám. No, účelem téhle hry je samozřejmě přežít. Jak už jsem zmiňoval na začátku, že je to survival hra. Jako základní item tu máme kámen a pochodeň. Pochodeň se dá krásně zapálit, co je, že úplně... A kamenem umlátíme někoho, kdo bude spát. Problém je v tom, že já nic... Tam je! Ale daleko, pane bože. Tak jo. Zkusíme jít na server, kde bude den. Abyste viděli víc než teď. Takže zkusme tenhle Rustafield. Rustafield. Lol. Loading. Mm-hmm. Máme tu zase noc, ale měli byste to vidět. Aspoň doufám, že to půjde vidět. Každopádně přímo přede mnou vidím borce z pochodní. Půjdu za světlem. Půjdeme za světlem. Třeba nás to vede někam do bezpečí. A každopádně ho zabiju. Ne. On utíká. A já tu skoro nic nevidím. Já chci nějaký vzrušo. Ne, tu jenom pobíhat po lese, jak nějaký křovák. A tady je taková možnost, že si tu můžete vypnout cenzuru. Takže všichni uvidí vaše pérko. A za ty dropy FPSek nemůžu, protože hra je stále v alfě a já to mám nastavený, jak nejlíp umím. Začíná den. Jupi! Začíná den! Kde pak je ten jelínek? Kde seš? Taťka si jde pro tebe. Kde jsi, ty hloupý jelene? Hochu? Hochu, kde je? Čti tu před chvíli byl? Kam se poděl? To prdele! What the f? What the f? Co to je? Tohle vypadá naprosto hustě, ať je to cokoliv. Rozhodně se tam chci jít podívat, takže se tam jdeme podívat! Jej! Zatím jsem nepřišel, jak se mluví do hry. Ale vidíme tu člověka a nevím, jak se mluví do hry. Já nic nemám, kámo, ale zabiju tě. Wow. Chci vám ukázat, jak se tady tak nějak kraftí, takže teď jsme zabili borce. Utečem od toho, protože on se určitě bude chtít vrát. Ne! Nedostaneš mě!
A to dej! Opravdu ho to bude bavit? To po mně dva! To po mně dva! Ne! Ne! Pomoc! To po mně! Ne! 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 Jeden s tím! Pane bože! Jau! To bolelo, kámo! To bolelo! Nedostanou mě! Jdem se pomstít! Respawn! Zabil nás nějaký frajer s lukem. Tohle jen tak nenechám. Chtěl jsem vám ukázat, jak se staví, ale... Tak. Teď bude ta obtížnější část, najít svoji vlastní mrtvolu. To nebude lehké. Zkusme se projít po pláži, třeba najdeme nějakého nahatého typka, abych vám ukázal jeho pérko. Jeho pérko. A z těhle barelů padají různé věci a různé blueprinty a... to vody ne! Co mi spadl? Stone Spear. Oh. Bladarita. Vidíte tamhle vzadu tu základnu? Tak tam půjdeme! Pa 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 pa. Ale napřed si půjdeme pro barel a zkusíme tam něco najít. Doufám, že padne třeba zbraň nebo plánek na zbraň nebo aspoň nějaká užitečná věc. Třeba zámek. Tam v dáli něco hoří. Tam v dáli něco hoří. OK, tak tohle asi nebude továrna. WTF? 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 WTF, já se lekl. Co to je? Green t-shirt! Do prdele. Tak jo, půjdem tam zpátky. A zabijem ho, protože mě nikdo šťouchat spírou nebude. Nikdo. Never ever. Tam. Tak jo. V téhle hře je důležité chodit. Je to takový turistický simulátor 2K15. 90%. Hry jenom jdete, jdete a jdete. Zbylých 5% potom těžíte, těžíte a těžíte. A dalších 5% pak jenom stavíte, stavíte. Jo. Přesně tak. Samozřejmě, pokud ovšem na začátku nenajdete někde zbraň. Sereme na nějaký airdrop. Máme tu jelena! Ne! Jak si mě mohl všimnout, když jsem šel úplně potichu. Dam dam da da dam dam da da dam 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 dam. Patam! Tak jo. Čau, já jsem Prof a vítám vás u svého prvního dílu Lovíme jeleny. Ovšem. Kam se mi ten jelen poděl? Tu před chvíli byl. Oh my fucking god. Kde je ten jelen? Je ten jelen. Rele. No, tady je! I'm coming for ya! Oh, dva jeleni. Aspoň je hitnout. Jak klopíta! Juuu. Stejně si z něj udělám papáň. Ne, jsi slepé uličce, co? What the fuck?
Dostal dva hity šutrem, jednou do hlavy, jednou do koulí. Daleko mi neutečeš. Říkal jsem ti to. Tanta. Jo, pojď sem ty volno. Ne, už jsem tohle! Yeah! Booty! To booty! Booty! Upeču si tě! Jsem dobrý! Chtělo by to ale si určit nějaký směr, kterým se vydám, protože... tu celkem bloudí. Ale půjdu se podívat k té kouli, protože tam mě zabili a... třeba tam najdu svoje ostatky, což bude dost nepravděpodobné, ale tak zkusit to můžu, že ano? Tamhle je... obří koule... masa... z Ikei. Jo! Ne, kašleme na nějakou kouli, máme tu dalšího jelena. Jelen! Naspeedovaný jelen? Pane bože, ten běží. Kristova ráno. Oh god. Nevadí, moje pozorovací a sledovací schopnosti jsou natolik dobré, že... že tamhle hoří baráček. Prosím, ať se dá otevřít. Může mít zabít, jelena. A může být zabít, jelena. Toho, jelena. Tak nemůže mít zabít, jelena. Protože už ho někdo loví. A my přece nechceme umřít. Ba... to prdel. to prdel. Piggy! Krvácí ti hetka, Piggy. Ten po Piggym běžel tímhle směrem. Černý divoký prase obecné, žijící v louce, na louce, utíkající přede mnou směr koule. To jsou moje státní stavby. Pane bože, kdo tohle stavěl? Musel být dobrý blázen. Trošku se tu porozhlédnu, třeba najdu někoho. Nebo něco, co se mi bude hodit. Příjem lovení na háčů. Dostanu se nahoru, nahoru, nahoru. Mohem, já bych se mohl najíst. Tak. Necou ty barvy jasnější, co? Barel. Měl bych jít pro něj, nebo ne? Jsem skoro nahoře. Už jsem skoro na hoře. Na... Oh. Já to přežiju. Jej. Tamu se říká pořádek. Jo, barák. Jej. Tak jo lidi, já jsem strašně moc rád, že jste se vydrželi koukat na tenhle rast a doufám, že se vám samozřejmě video líbilo. Pokud ano, tak budu rád za každý like, popřípadně odběr na tomhle kanále a znáte to u další pravděpodobně hry Profonimon!